Nicméně, teď už nazrála doba na to, aby jsme zanechali legrácek a zahájili závažnou oficiální a možná i trochu strnulou část tohoto odpoledne. A proto pozývám sem na pomyslné pódium pana vydavatele Daniela Andyla, aby se ujal slova. Myslíš, že jsem vyšší než Martin? To není možný. Tak ahojte. Tak já nemám teda vůbec nic jako připraveného. Prostě já bych řekl, že vezmeme to DVDčko, polejeme ho šampaňským a to je všechno, ne? Asi. A něco mu popřejeme. Měl by tady s náma být, já nevím, jestli jsi už mluvil o Vláďovi ještě nebo ne? Jsem ho, ale tu metafyzickou stránku jsem nechal na tobě. Jo, já to zkusím. No tak Vláďa Žižka prostě nám křtil první tři díly a už na nás kouká tamhle od ze zhora. Určitě se mu to líbí, tak mu pojďte zatleskat. Určitě by tady býval byl, a protože tady není fyzicky, tak je tady v našich myslích, dejme tomu. A necháme ho to pokřtít, jako by tu byl, ne? Asi. Pozveme určitě další účastní. Já nevím, kdo to všechno je, ale já to uvidím. Ivan Ivanov, co by producent. Uvidí Michala, je tady v níži, tam je. Ty seš přímo přede mnou, ty máš černý, tak pojď. Michal, střih, zvuk, všechno, prostě vlastně všechno. No, Pavlína určitě taky, Pavlína to odklapala, pojď. Pavlína Jelínková, dobrá duše a nebo jiné, tež výborná klapka, že jo? Ještě někoho zapomínám? Není tady pašmik, jo. No tak režisér se prý omlouvá. Tady dva režiséři, že? Stojí za to říct. No. Dan Urbánek je tady někde? Taky ne, že jo. No a ještě pár lidí, kteří tady evidentně nejsou. A takže, ale to je slušný tým, ne? To bylo takový jádro. Tak teď předám zase chvilku tobě slovo. Já jenom těm režisérům, abych omluvil jejich nepřítomnost, tak musím vysvětlit, to byl totiž tak obtížný projekt, že opravdu odrovnal několik lidí a zatímco během toho projektu se dokonce režisér střídal, protože ten první musel být rehabilitován, tak ten druhý přežil ve zdraví, ale vytvořil si k
k tomuto dílu obsedantní psychózu a není schopen překročit bránu Music City. Obávám se, že dokonce ač aktivní hudebník a určitě bude si chtít něco koupit. Bojím se toho, že zanevře i na celé Music City, jenom pouze proto, pro tuto drobnost, že se tady křtil čtvrtý díl, na kterém on nechal vlastně zdraví. Takže díky jemu, ne, vážně, Jarda Pašmik, autor, nebo režisér třetího a čtvrtého dílu, úžasná spolupráce, chci mu taky poděkovat, ale chci vlastně poděkovat všem, kdo se na tom, byť sebe menší měrou, podíleli na vzniku těch DVDček. A úplně asi nejvíc chci poděkovat právě Michalovi Snížkovi, který opravdu to se mnou na tom taky nechal zdraví, jak sami vidíte. A taky chci hodně poděkovat a opravdu velmi si toho vážím, že pan Daniel Andel do toho tenkrát šel do toho riskantního projektu, u kterého vůbec nebylo jasné, jak vlastně bude přijat a jestli se ty vynaložené úsilí, ale i ty prostředky, které do toho vložil, vůbec navrátí. Já mám radost, že třeba aspoň trochu se ukazuje, že to význam mělo a chci mu opravdu moc poděkovat, že to, co jsme si tehdy řekli, tak jsme taky udělali.